Elon Musk představil nápad na počítačové mozkové implantáty. V Austrálii objevili stopy největšího dinosaura na světě. Vědci z Harvardu možná zachytili signál mimozemšťanů. A SpaceX jako první na světě opakovaně použila vesmírnou raketu. Zdravím vás, já jsem Farky a vítám vás u dalšího dílu typu týdenního informačního přehledu, ve kterým se společně podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Jdeme na to! Zakladatel společností, jako je PayPal, SpaceX či Tesla, Elon Musk přišel s nápadem propojit lidský mozek s počítačovým implantátem. Tento projekt se jmenuje Neuralink, který se má zabývat vývojem zařízení, které bude možné implantovat přímo do mozku. Takto by umožnil lidem například zlepšit paměť, efektivněji využívat počítač a hlavně udržet krok s vývojem umělé inteligence. Musk se totiž obává toho, že umělá inteligence by mohla jednou získat nad lidmi náskok a lidstvo by v podstatě odstavilo na druhou kolej. Implantáty by ale také mohly pomoci s lidem s mozkovými poruchami, jako je epilepsie či Parkinsonova choroba. Týmu paleontologů z Austrálie se podařil unikátní objev, 1,7 metrů dlouhá stopa dinosaura. Jde tak možná o největší objevenou stopu na světě, zároveň také v oblasti identifikovali pozůstatky po 21 druzích těchto zvířat. Některé z nich jsou až 144 milionů staré. Doposud největší otisk nohy dinosaura byl nalezen minulý rok v poušti Gobi a měl pouhých 106 cm. Stopu tam zanechal sauropod, čtyřnohý býložravec s dlouhým krkem a ocasem, sloupovitými končetinami a obrovským tělem. Vědci z Harvardu zachytili tzv. Rychlé rádiové záblesky, tedy krátké impulzy kosmického záření, které prý nemusí být přírodního původu. Podle astrofyzika Avi Loeba by mohlo jít o emisi z provozu vesmírných lodí. Podle něj jsou záblesky jasné, krátké a přicházejí z takové dálky, že se jim nepodařilo najít žádný přírodní zdroj, ze kterého by vycházeli. Záblesky pocházejí z trpasličí galaxie v souhvězdí Vosky, která je vzdálená 3 miliardy světelných let. Jako jedno z pravděpodobných vysvětlení by mohlo být to, že mimozemšťané gigantickými výboji před 3 miliardami let urychlovali své vesmírné lodě. A poslední zprávou je, že společnost SpaceX jako první na světě opakovaně použila první stupeň nosné rakety. V historickému letu se raketa Falcon 9 vydala z odpalovací rampy, ze které startovaly mise Apollo při letech na měsíc. Nosné raketě se tak opakovaně podařilo vynést náklad do vesmíru a znovu přistát na Zemi, respektive na plovoucí plošině. Podle odhadů byly náklady na jeden let nosné rakety asi 1,6 miliardy korun, či 59 milionů euro. Avšak díky opětovnému použití rakety by se mohla cena snížit až o 30%. Při tomto historickém momentu vynesla raketa Falcon lucemburskou komunikační družici, která bude zajišťovat televizní a jiné služby pro Latinskou Ameriku. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Jestli ho dejte palec nahoru, odběr a uvidíme se společně u dalšího videa. Čau!